tomu máme nízkou clonu, nízkou protihlukovou clonu. And here we have a low noise absorbing wall. Toto je nízká protihluková clona. It's a low noise absorbing barrier. Která je také ze syntetického recyklátu. It is also made out of recycled synthetic textile material from cars. A na vnější straně vlastně máme zatrávněnou nebo vegetační plochu. And on the outside you can see the vegetation surface. Is this real vegetation or synthetic? Či je syntetická ta vegetace alebo skutečná? Ne, to je přírodní. It's natural. To je přírodní rostlina. Yes. See? Jde o to, že chceme zachytit hluk, který jde od kola kolejnice. The thing is we are trying to absorb the noise which is created in between the wheel and the rail track and from the brakes. A z druhé strany chceme zajistit pohled přírodní. And on the other side we are trying to create a natural sight. To znamená žádný beton, no concrete, žádná plastická hmota. No plastic, just natural material.